Uvidíme, dáme Battle Royale. Let's go, let's go, let's go. Evropa. Centr, muzeí, galerie. OK, takže nějaký Balkán asi. Jedu z centra, to není dobrý nápad. Kasaze, OK, to mi fakt nepomohlo. Zpět. Maribor. Ljubla... Počkej, to je Slovinsko, ne? Nebo co to je? Maribor, Prčic. To znám. Jo, Slovinsko. Říkám Slovinsko. Nikdo, já budu první, jedinej, vyhraju. Yes, OK. Hele, žlutý značky. Kde mají žlutý poznávací značky? Oni nemají vymizíkovanou. Fuj. To se řekne. OK, Izrael. Izrael. Ten jazyk je jenom v té jedné zemi a hebrejština prostě, vidíte hebrejštinu, čau. A je to. Ty krásu, taková smečka. Paní tady venčí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pejsků. 7 pejsků. To bude taková ta profesionální venčící paní, ne? Jak oni si třeba najímají ty lidi, že nestíhají, nemají čas prostě venčit psy odpoledne třeba, tak si najmou paní a ona sebere ze sousedství třeba 5-6 víc pejsků a venčí je najednou všechny. Hele, to je nějaký tropy, nějaký vyprahlo. To vypadalo skoro jak hebrejština. Hele, hebrejština, že jo? Že to byla hebrejština, to byl zase Izrael. To byl zase Izrael, stopro. Yes. Škodovka, hej! Algida je všude. OK, španělština. Jižní Amerika, tamhle jsou kopce nahoře. Možná Chile. Možná Kolumbie. Santa Maria, Casa de Funerales. Casa de Funerales? Jako pohřbík? Funerales. Fatima, Victoria. Chile zkusil. Argentínu zkusil. OK. To už jsem měl tohle pivo, tuhle reklamu. Kam jsem se to dostal? Východ. Tady jsem byl! Tady jsem dneska už byl. Co to bylo za zemi? Já jsem to dál odpoledne, tady už jsem byl. U Kolumbii zkusím, tam jsou takový... Ne, do prčic. Bolívie? Pak že jo, Palma, tyjo, typy. OK. Jo, tady, tohle. Podle tohohle jsem to našel dneska odpoledne, tady má webovka.bo. Jop. Co to je? To bude tam Malajzie? Zase? Ten jazyk podobnej? Larkin Perdana. Kurňata Ázie. Singapur, v Indonésii to není. Fakt, ale... Na ten závěr já nesmím prostě to nechat bejt, nesmím čekat, tam musím něco typnout aspoň. Tohle, tyhle ty země jsou tak náhodácký v podstatě. Ještě ta Jižní Amerika se dá dobře jako nějak... Tady máme si nějakou kafetérii. Evropa? Možná značky vypadají evropsky, asi. Itálie.
Španělsko to není, takže teoreticky Itálie nebo Portugalsko. Mexiko to není. To je pravděpodobně Itálie. Dneska jí to dává často, takže... Ristorante, aha. Okay. Ristorante. Co by to tak asi mohlo být? Oh, na vodě? Na člunu? Čekej, to mají Google, mají i svůj člun. CIA srandu, ne? Co to je za volejku? A to jsou taky ty námořní praporky, to asi nic neznamená. Počkej, on to hnedka zalokoval? What? Mi neříkej, že to všichni uhodnou. CIA srandu, ne? OK. Tam musí být nějaká jo, oni podle tyhle vlajky, ale to jsou taky námořní praporky, tam se nedává vyloženě vlajka té země, ne? Tam se dává takový jako... ale vypadá to jeho americky. Zkoušeli Venezuelu a Kolumbii. Venezuela to nebude, to tam není ve Street View. I když tohle možná by mohlo být, to je takový ten... Navíc ten člun může být z jiný země a může být jenom... Ty vole, OK. Belgie a Rumunsko. Zkoušej podle těch vlajek, to si jelej srandu. Hele, Ekvádor. Jo. Nevím, tak vlajku má podobnou, ale to jsem uvědomil, až jsem to naklikl, protože když jsem to hrál minule sám, tak mě to hodilo na takovej ostrůvek, takový cíp země u moře, kde byl bar. 5 týpků se tam válelo po baru, byly tam 4 kolky a nikam se v podstatě nešlo jít, byl takový ten omezený jako street view. A tohle jsme byli na člunu někde v přístavu, tak říkám, OK, tak zkusíme, nevím, je to jeho americký, španělština, taky dobrý. Tohle by mohla být zase nějaká taková ta počkej. Jo, aha, my jsme byli už jenom 2, shit. Fuck. Tak nic, no. Oh, wow. Hele, nápis. To jsou krásný hory, ale. Turecko. Yay. Všude, kde jsme, tak jsou prostě nějaký stánky se zmrzlinama. Vždycky prostě, je tam nějaký box chladící. Pejsku, přijede tě Google auto, uhni. Dobrá, ježiš, co to je? Co to je za vlajku? Tohle. Spojené arabské emiráty? Možná. Yes! Finále! Jdeme! Auto. Jižní Amerika? Možná. Jo, to by vypadá na Jižní Ameriku zase nějakou. Oh! Centro, plazák, webovky nemáte? Ty vole, nemají webovky. Ministerstvo de Medio, vole, ministerstvo nemá webovky. Estación, to je muy bien, estación. My bychom měli začít typovat, už se to blíží ke konci, ten poslední tady možnost. OK, fuck. Kolumbie, nope. Bolívie, nope. Peru. Nope. Tak když to neuhodne, tak je remíza. Španělsko to by... Ježišmarja, kde to je? To je ten... Fuck. To je v Thajsku? Malajzie. To není Malajzie. Ne, jak se to jmenuje tenhle ten chrám? To je ten nejznámější jejich chrám, ty vole. Kambodža. V Kambodži to je do prčice. To je italština zase, ne? To je Itálie dneska je nějak často. Oh. Korea. Korea! Jiží, Korea! Ah, ten vypadne. Ale teda pokud tyhle to uhodnou všichni. Jo, všichni! Jsem si myslel, že někdo hodí Japonsko. Nebo Čínu. Anglie. Pravděpodobně. Nebo Irsko.
To auto jede po jaký straně, dělej. Kde seš auto? Fuck. Anglie to není, takže Irsko zkusíme. Yes. OK. Jo, díky, že jste mi to zamlžili. Ježíš. To byl Ježíš. Nebo Možíš teda spíš, ne? Ten měl destičky s přikázáníma. To je skvělý, señore Jesusi, ale kde máme nějaký něco. Takže Jižní Amerika. Nebo střední, ale spíš jižní asi. Tam ještě... Jaká je šance, že v takovýhle nicotě najdete billboard na Ekvádor? Norsko? Možná Norsko. A ona už uzamyká, tak já taky zkusím. Yes. Yes, to jsou ty baráky. Pánové, nevíte, kde jsme? Zase na moři, na řece, teda. To vypadá evropsky. To bude nějaká Dunaj třeba nebo něco, ne? Hoši vypadají velmi bíle. Rozhodně to nebude Bangladeš, slečno. Počkej, dostaneme se k tomu mostu možná, jestli to půjde. Nebo Rusko by to mohlo být klidopí, jo. Jenže to jsme tak nízko, že vidím úplný prd. Německo? Může být? Ale počkej, tady nějaký houseboat, co to je? Já tipnu Spojený státy. Nope. Tak zkusíme Německo. Nope. Polsko. Fuck, ok. Jsem chtěl zkusit ještě Maďarsko. Dobrá, azbuka, takže jsme někde na východě. Ukrajina, možná? Evropská unie to není. Zkusíme Ukrajinu. Yes. Druhé vítězství dneska. Super.